Zatím parkourový soutěží. Jako první nám startuje Pavel je Lombard. Spojí centra. Vyvějte se ten zde po něj spotu veterinují. Vidíme nám teda taková pasáž srčení. Tady je potřeba si dobře nadjet na ten skok. Aby to vycházelo na ten další. A střední vaskoky, trochu to dvojky. A dobře. No, vypadá to. Tak. Jo, je sem. Můžeš skočit, teďka sem. Teď skočit. A tam to je končit. Jo. Tak vidíme, že je zde pořád, se snaží napravit chybu. Svobodníková, Eva Pospíšová potřeba rušit do parkouru. Tam se dá nic překážek. Členové jezdeckého klubu, prosím, do parkouru. No ne, přejmě. Já tě neslyším. Já tě slyším, ale ne, vidím tě, ale neslyším. Vrátě mi slyvačku. Já tě slyším. Já tě slyším. Co se máš, ne? Tohle je slyvačka, ne? Tohle je mladý fronti být hodnotně zvlášť. Tady si proto dvojice Tracy, Roman Rony, ZK a Kabalo vedou dobře. A tím parku je postavené tak, aby byl takový příjemný pro ty jezdce a po ně. Takže karneval, dnesí Vaškou Berenikou, jezdecká škola Pegas Bílovice a připraví se ten zár. Ten karneval to bývá startovat mezi těma dvouma maluchama, tím se na ně zapomnělo. Míšo, aha, ty jsi tam. Thank you.
je další pomoc. Takže tam máme vyřešení rozličnosti. Dobře, a poslední dvě překážky pro tuto dvojici. Trošku tempu, pěkný nájezd. A to díly. Rozvahu a kaskáda se chvíli pěkně rozeskákala. Teď už je potřeba jít. Dobře, protože další věci poslušnosti by znamenalo vyloučení. Dává na trať. Vidíme, že Erika honí. Zatáčky, vteřiny, ovšem to je důležité potom ještě v rozeskakování, teď je důležité přejet čistě, ale Alexandra je zkušený parkourový koník. Je takový zdobivější koník, protože běhal dostý, tak má tím mladá Ačka trošku práce ho udržet v pomalém tempu. Jakmile se rozjede, tak prostě je neudržení, zatím se jim to daří. Dobře. Pavle, budeme říct zvedat tady tyhle 9, 10, 1 a to jo. Tak.